musím začít makat. Utíkám do Hanumanu, kam chodím trénovat. Jsem na to hrdej, hej, potkávám Akajdu. Když se jdu převlíknout, zdravíme se ústupu. Jdu se rozcvičovat, po gymu pobíhat. Nakonec musím svoje tuhý tělo strečovat. Na fyzičku jedu pořád Angličany. To abych vydržel fajtovat zikrát dvě minuty. Jdeme na lapy, na lapy je podrží. Osobní trénink kotondry je motivující. Je tu úterý, oddílovej TFU. Hodinovej trénink, při kterým se tvak tam dech. Jedeme drilly, nácvik a techny. Každej mi říká, že mu můžu dávat větší pecky. Když na to přijde, lítám jak hadr po ringu. To když narazím na spejba při tvrdým sparingu. Trénu s Marčou, jak soupeře strhnou. Jak mu v klinči dát pořádnou dávku kolenou. Pak asi se mnou hází ze strany na stranu. Má tak velkou sílu, že si připadám jako z papíru. Přidává se míra šnafra rychle jako ples. Zuboše vrňaty mám fakt veliký respekt. Je spousta super lidí, s kterýma se vysídám. A to když přijde pátek, tak se skoro nehejbám. Ještě mě čeká sobota a trénink s Másou. Zábavný vypínání na spotky s písou. Mám před sebou konečně další zápas. Bez chráničů se budeme pěkně šípat. Nemůžu se dočkat, pár dní na relax. Už jenom ladím váhu, abych mohl boxovat. Muay Thai, bojuj abych žil. Muay Thai, bojuj abych svítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, man neporazitelný tým. Muay Thai, bojuj abych žil. Muay Thai, bojuj abych svítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, man neporazitelný tým. Skoro připravený, sedíme backstage. Ještě čekám, až Petr připraví tejpy. A je tu nástupovka, dělám jí bohnou. 9x10 udělá stylou show. Teď přichází na řadu tanec vajkru. Ctívám svýho trenéra, to je ten pravej supercrew. Začal zápas, jsem lehce nervózní. Adrenalin způsobil, že nejsem tak aktivní. Tenčí prohrávám, jsem trochu mimo. Modlím se, ať už sakra skončí to první kolo. Už ležím na zemi, rozhodčí mě počítá. Jsem zpátky na nohách, mar posen, tak nevzává. Je tu pauza, Petr mi radí taktiku, se kterou svýho soupeře totálně rozštípu. Ještě si odpočinu a trochu napiju. A je tu druhý kolo, který jasně vyhraju. Lehce povoluju, přebírám útoky. Kombinace zakončou tvrdými low kicky. Když seš do klinče, strhnu tě na zem. Nevíš si vůbec tady, jak Hansku se spejblem. Když pošlu round kick, snažíš se ho chytnout. Je to rána, že se můžeš sotva nadechnout. Chci prostě vyhrát radši KO nežli na body. Proto tě vypínám pořádným tipem do huby. Aj, Atakawa-san, ここまで どう見てますか? そうですね、キットのね、キット選手の。Muay Thai, bojuj abych žil. Muay Thai, bojuj abych svítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, man neporazitelný tým. Muay Thai, bojuj abych žil. Muay Thai, bojuj abych svítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, man neporazitelný tým. Skoro připravený, sedíme backstage. Ještě čekám, až Petr připraví tejpy. A je tu nástupovka, dělám jí bohnou. 9x10 udělá stylou show. Teď přichází na řadu tanec vajkru. Ctívám svýho trenéra, to je ten pravej supercrew. Začal zápas, jsem lehce nervózní. Adrenalin způsobil, že nejsem tak aktivní. Tenčí prohrávám, jsem trochu mimo. Modlím se, ať už sakra skončí to první kolo. Už ležím na zemi, rozhodčí mě počítá. Jsem zpátky na nohách, mar posen, tak nevzává. Je tu pauza, Petr mi radí taktiku, se kterou svýho soupeře totálně rozštípu. Ještě si odpočinu a trochu napiju. A je tu druhý kolo, který jasně vyhraju. Lehce povoluju, přebírám útoky. Kombinace zakončou tvrdými low kicky. Když seš do klinče, strhnu tě na zem. Nevíš si vůbec tady, jak Hansku se spejblem. Když pošlu round kick, snažíš se ho chytnout. Je to rána, že se můžeš sotva nadechnout.